Pojďme si něco říct o názvosloví oxidů. Pro zopakování z minulého videa, kde jsme brali halogenidy, konkrétně názvosloví halogenidů, si uděláme jeden příklad. Máme tady CI. No už teďka můžeme poznat, že se bude jednat o halogenid, protože zde je I, tím pádem to bude jodid, že jo? A nesmíme zapomenout na tu příponu IT, jo? No, potom víme, že má oxidační číslo -1, takže -1, no tím pádem jednička musí být i tady. No a C, jelikož víme, že je uhlík a jednička je Ni, koncovka Ni, tak to bude jodid uhelný. Asi jste si všimli, že tady dneska nemám tabulku jak periodickou, tak tabulku názvosloví. Periodická tabulka by se mi sem nevešla a tabulku názvosloví už byste měli umět z paměti. Jak se vlastně liší ty oxidy od těch halogenidů? Bude to vlastně úplně to stejné, akorát u těch oxidů je taková malá změna. A to, že oxid úplně vždycky končí na O. Vidíme tady O3 a tady zase O3. Takže končí vždy na O. Další věc, co se týká oxidů, je to, že jsou to dvouprvkové sloučeniny kyslíku. Jo? Tentokrát je to kyslík, dvouprvkové sloučeniny kyslíku. A to znamená, že mají oxidační číslo -2. Ne -1, ale -2. Jdeme tím pádem rovnou na první příklad. Máme tady CaO. Napíšeme oxidační číslo -2 a vidím, že musím mít tu dvojku i tady u toho CAčka. Takže víme, že se bude jednat o oxid. No a jaký? No oxid a Ca. No a Ca je vápník. No a zase vidím, že tady mám dvojku, což znamená, že to bude přípona Ni na T, přípona na T, tím pádem to bude oxid vápenatý. A máme vlastně hotovo. Jdeme na další příklad. SO3. Tady to bude trošičku těžší, máme tady tu trojku. Ale je to vlastně to stejné jak u těch halogenidů. Napíšeme -2 a teďka co? No teďka vynásobíme tu -2 tou trojkou. A proč? To jsem v minulém videu nevysvětlil. No protože my vlastně tu -2 máme pro jeden kyslík. My to -2, to oxidační číslo -2 máme určen pro jeden kyslík. Jenže my tady máme ty kyslíky 3. Jo? SO3, takže 3 kyslíky. Tím pádem my potřebujeme vypočítat, jaké bude oxidační číslo u 3 kyslíků. No a jak to zjistím? No -2 krát 3, což je -6. Zase si to můžu psat pod to. Tím pádem na druhé straně musí mít číslo opačné, což je v tomhle případě 6. A 6 bude i tady nahoře u síry. Jo, jak už jsem prozradil, S je síra, takže to zase bude oxid. No a jelikož 6 je přípona jaká? Ni na T, ičitý, ičný, ečný, oví, tak to bude oxid sírový. Jo, ale pozor, je tam měkké I. Poslední příklad bude nejtěžší. A to z toho důvodu, že tady máme už dvě čísla. Trojku a dvojku. Fe2O3. Jdeme teda zase na to. Zase napíšeme -2, jako vždy. A teď zase -2 krát 3 je -6. A teďka popíšeme opět opačné číslo, takže 6. No a co teď? No teďka já si zase musím říct, že Fe2 máme 2 železa. A na 2 železa máme oxidační číslo 6. No kolik musí mít tím pádem na jedno to železo? No Fe2 děleno 2. Což znamená, že to bude 6 děleno 2. Tady tou dvoječkou vydělíme. Tím pádem to je 3. Takže 1, 2, 3. A tím pádem z toho bude oxid. A jaký? No Fe je železo. A třetí přípona je Ni na T, IT. Jo, přípona IT. No tím pádem to bude oxid železitý. Tak, to bylo tvoření názvů vzorců tady z těch sloučenin. Jo, vytvářeli jsme název vzorců. Teďka budeme naopak tvořit vzorec, kdy my máme daný vlastně ten text, ten název a budeme z toho dělat ten vzorec. Takže, jak poznám oxid uhličitý? No zase, stejně jako u těch halogenidů, je to odzadu, takže oxid bude vzadu a uhličitý bude vepředu. No a co jsme si řekli o těch oxidech? Že ty oxidy, to Očko je vždycky na konci.
jo, oxid O, což znamená, že napíšu O a teď se podívám, jak je uhlík. Uhlík je C, takže to bude CO a teď co? No zase, vždycky píšu oxidační číslo u toho kyslíku. -2. No, co teď? Tady mám -2 a tady se podívám teďka na tu příponu. Hodně z vás by asi našlo IT, ale pozor, je tam i to ičitý, jo? Patří tam celé to ičitý. Což znamená, že máme ní na tý, IT, ičitý, to je 4. Což znamená, že napíšeme IV římsky 4. No a teď můžeme použít co? To jsme si říkali v minulém videu. Můžeme použít křížové pravidlo, kdy my napíšeme ty čísla do kříže. Takže to bude C2O4. No jo, ale my přece známe oxid uhličitý trochu jinak. My oxid uhličitý známe jako CO2, že jo? Co s tím musíme udělat? No my můžeme ten vzorec vykrátit. Je to podobné krácení jako u zlomku, kdy my zase vezmeme si společné číslo těchto dvou čísel, 2, 4, a vydělíme ho v tomhle případě 2, jo? Vydělíme ho 2, protože to je společný dělitel. Takže to vlastně bude CO2. Takže tohle tu škrtneme, tuhle 2 a přepíšeme tady místo té 4 2. Jdeme dál. Oxid fosforečný. Zase píšu O. Fosfor zná značku P. A zase píšu -2, protože to je oxidační číslo u toho kyslíku. A fosforečný, ečný, to je 5 v tomhletom případě. Zase to můžu použít křížové pravidlo, 5 a 2. A mám hotovo. V tomhletom příkladě tady existuje ještě jedna metoda, kdy my vlastně děláme to, že si tu 5 vynásobíme 2, to nám dá 10 a potom to vykrátíme a vyjde nám zase P2O5. Ale myslím si, že to křížové pravidlo je mnohem jednodušší. No a poslední příklad, oxid dusnatý. Opět píšeme O jako kyslík, jako ten oxid a dusík je N. Takže píšeme NO. No co teď? Zase píšeme jako vždycky -2. A máme tady příponu natý, což je 2, že jo? Ní natý. Takže napíšeme 2. A teďka vlastně můžeme udělat 2. Teď to vykrátíme a vyjde nám z toho vlastně, že ty 2 můžeme škrtnout. Je to o tom, že když tady máte takhle 2 čísla, akorát k sobě opačná, tak tam ty 2 psát nemusíte. Což znamená, že my můžeme napsat N2O2, ale potom ve výsledku nám stejně vyjde NO. A to je výsledek. Takto se zapisují vzorce a názvy oxidů.